hřích je zneužití té svobody, kterou Bůh dává lidem, aby ho mohli milovat a aby se mohli milovat navzájem. Zneužití svobody, kterou nám dává Bůh. Hřích podle svatého otce je odmítnutí žít boží život přijatý při křtu, odmítnutí nechat se milovat opravdovou láskou. A ta následující věta mnou opravdu dost zamávala. Člověk má totiž úděsnou moc bránit Bohu v jeho vůli dávat veškeré dobro. Hřích vzniká ve svobodné lidské vůli, je přestoupením pravé lásky. Zraňuje přirozenost člověka a rozbíjí lidskou solidaritu tím, že se projevuje postoji, slovy a skutky nasycenými sobectvím. Vždycky představme si to, člověk má úděsnou moc bránit Bohu v jeho vůli dávat veškeré dobro. Hřích je opravdu něco strašného. A vůbec bychom se nemohli divit, kdyby Bůh ve své spravedlnosti zvolil pro tento lidský postoj trest výjimečný, jak se dneska říká, třeba i trest smrti. Bůh je spravedlivý a trest přichází, ale přichází ne od Boha, od člověka samého. Je to člověk, který odmítá Boha a který vytváří tu hroznou bariéru mezi jím a Bohem, mezi postojem člověka a postojem boží lásky. To člověk postavil hráz bariéru, nikoliv Bůh. Když si budeme chtít připomenout tento postoj boží, jistě by bylo dobré na to vymyslet nějakou katechezi. Bývá to dobrým zvykem, že při katechezích bývají příklady, příklady ze života. Ovšem, tady bych asi nosil dříví do lesa, kdybych chtěl nějaký příklad ze života vymyslet. Ten už vymyslel sám pán Ježíš a vyprávěl ho farizeům, kteří k němu přišli a pohoršovali se nad tím, že on, Ježíš, učitel, který si říká syn člověka, že jí z hříšníky. A na to jim začal vyprávět podobenství o marnotratném synu. Já myslím, že toto podobenství všichni známe a že netřeba v této chvíli znovu číst celé podobenství. Víme, o co kráčí. Je to nesmírně nádherný příběh, který vypráví o tom, jaký je Bůh. Řekl jsem podobenství o marnotratném synu. Ono by se to správně mělo nazývat podobenství o milosrdném otci. Je v tomto podobenství popsáno nesmírně mnoho. Je tu otec, jsou tady dva synové, jsou tu služebníci a při podrobném čtení a rozjímání tohoto podobenství bychom se asi mohli najít ve všech účinkujících, ve všech osobách tohoto příběhu. Že otec z našeho podobenství je obrazem nekonečně milujícího Boha, asi není třeba zvlášť připomínat. I s ním bychom se měli jednou ztotožnit. Ne v tom smyslu, že bychom chtěli být jako Bůh, tak jak to bylo třeba při stavbě babylonské věže, v tom biblickém obrazu lidské pýchy. Ale máme se připodobnit nebo ztotožnit s Bohem v tom smyslu, jak nám to klade na srdce sám pán Ježíš. Vždyť nám přece říká, buďte dokonalí, jako je dokonalý váš nebeský otec. A kluci, děvčata, to je jasná výzva, to není jenom tak slovo, že to tak pánu Ježíši přišlo na jazyk. To je jasná výzva, buďte dokonalí, jako je dokonalý váš nebeský otec. Ale podívejme se na toho marnotratného syna. Je to mladý kluk, dnes bychom řekli, že takový nějaký povaleč, flákač, člověk, bez vědomí nějaké zodpovědnosti, možná se řadí ke skinheadům nebo pankáčům, možná patří do nějaké jiné skupiny. Člověk bez vědomí pocitu nějaké zodpovědnosti, člověk, který by asi docela klidně také vzal dlažební kostku a vrhl ji na ujíždějící rychlík bez starostlivosti, jestli to někomu ublíží nebo ne. On přece ublížit nechtěl, on jenom
hodil kamenem. Jeho jediným zájmem je zábava vyhodit si z kopítka. A pak přichází jeden hrozný okamžik, ne pro něj, ale pro druhého. Táto, dej prachy, já jdu do světa. Dneska je to docela velmi snadné se rozhodnout, jedu do světa. A tak by tato situace docela klidně mohla nastat. Můžeme se vypravit stopem po Evropě, do Španělska, do Tramtárie, do Austrálie, kamkoliv. Náš hrdina byl natolik poctivý, že nutné předpoklady, nutné prostředky pro své cestování nescháněl nějakým podvodem, tunelováním nebo nějakým daňovým podvodem, jak to bývá dnes dobrým zvykem, ale přišel za otcem s jasným požadavkem, táto, dej sem prachy, dej mi díl majetku, který na mě připadá, dej mě moje dědictví. Nezdá se to tak hrozné, ale ve svém důsledku ta slova jsou skutečně nesmírně závažná. Možná si ani neuvědomujeme, co ten mladý muž tímto svým požadavkem vyjádřil. On totiž měl na ten majetek právo teprve po smrti otcově. To mělo být jeho dědictví. A pak by to bylo jistě právoplatné, kdyby s tím svým majetkem naložil, jak by uznal za vhodné. Ale otec ještě žije a on mu říká, dej mi moje dědictví. Dědictví za života. Tím jako by řekl, táto, mě by to vůbec nevadilo, kdybys už byl neboští. Klidně si umři. Buď mrtvý. Pro mě umíráš. Dej mi můj díl majetku, na co mám právo teprve po tvé smrti. Dej mi to už teď. Cítíme hrůzu toho postoje, když si přeji smrt někoho. A jak na to reaguje otec, jenom tak trošku malou odbočku, rozdělil svůj majetek a dal ho tomu synovi a dal ho i tomu druhému. Žádná zmínka o nějakém protestu, žádné výčitky, ale co asi ten otec prožíval, jak to všechno protrpěl, těžko si představit. Tak mladý muž se vydal do světa. A Písmo svaté říká, že šel do daleké země. A tam rozmařilým životem svůj majetek rozházel. Daleká země, to znamená daleko od otce. S tím svým otcem zpřetrhal všechny kontakty. Byl to totální odchod a popření té reality, že patřím do nějaké rodiny, že patřím k nějakému otci. Totální odchod od otce. Už mě nezajímá, co se doma děje. Jdu zkrátka pryč. A to je postoj toho mladšího syna. Pro pochopení celého příběhu je dobré znát i dalším aktéry příběhu. A nás jistě bude zajímat trochu ten starší syn. S tím se setkáváme až po návratu mladšího syna, takže zdá se, jako bychom trošku předbíhali v našemu povídání, ale přesto je to, myslím, dobré znát ho už teď. Tenhle ten starší syn je dokonalý. Celou dobu jsem s tebou, nemáš se mnou žádné starosti, nemusíš zabíjet kůzle, abych se mohl poveselit se svými přáteli. Objevujeme v tomhle starším synovi jakousi duchovní závist. Je si vědom své dokonalosti, přece ho nic nemůže rozházet. A teď najednou nastává situace, která s ním řádně zamává. On nechce pochopit postoj svého otce. Jak je vůbec možné, že je někdo takhle dobrý? A že je dobrý vůči někomu, kdo se evidentně projevil a kdo by evidentně zasloužil trest? Rozházel tohoto staršího syna postoj nekonečného milosrdenství. Asi nám nebude dělat velké obtíže najít se v tomhletom starším synovi, protože jeho postoj je velmi častým lidským postojem. Vědomí vlastní dokonalosti, která nedovoluje druhým, aby na sobě pracovali, jsou prostě zaškatulkováni. Já jsem ten dobrý a to vždycky, a ten druhý, který odešel, ten je špatný a už bude špatný vždycky. Nemá šanci. Jak je velký rozdíl v postoji otce, který otevírá náruč, běží stříc svému navrátivšímu se synovi. Starší syn je plný výčitek, říká mnoho slov,
otec mlčí, jenom otevírá náruč. Předtím čekal a doufal. Čekal, až se syn vrátí. Jeho srdce čeká. Ale zpátky k tomu mladšímu synovi, protože přece jenom je ústřední postavou. Musel si prodělat velmi složitý vývoj. Všecko rozšířil rozmařilým životem. Když všechno utratil a nastal velký hlad, dostal se úplně na dno. Z těch svých imaginárních výšin najednou spadl. Předtím mu všichni fandili, měl peníze, platil za přátele, byl populární, pěkně se oblíkal, pěkný vohos. A teď je najednou bez peněz, přestal být zajímavý, je chudý, nic nemá. Zůstává osamocen. Tak odplácí svět. On nemá vůbec nikoho, ani toho, kdo by mu podal lusky, které žrali vepři. Je úplně odrovnán, vyřízen. A tady najednou vstupuje do hry Boží milosrdenství. Chce se skoro věřit, že Boží milosrdenství je s naším hrdinou od počátku. Už tehdy, když odchází od svého otce, jakoby začínal pod vedením Božím ten velký proces jeho nové formace. Otec beze slova dává jeho podíl, beze slova propouští do světa a pak čeká na náhrad. Otec Bůh nás někdy skutečně nechává dojít až do takových stavů, kdy v naprosté samotě a opuštěnosti máme možnost pochopit otcovu lásku. V oné samotě a opuštěnosti se nám najednou začíná objevovat obsah našeho každonedělního vyznání, kdy s celou církví vyznáváme, že věříme v odpuštění hříchů. Ano, někdy je třeba se dostat hodně na dno, abychom pochopili. Nachází v sobě mladý muž sílu a odvahu a poznává, že v blízkosti otce mu bylo dobře a že vlastně sám nesmírně chybil, když otce opustil. Otce, který ho měl vždycky rád. V jeho návratu ale nesmíme vidět nějakou vypočítavost, nesmíme ho podezírat, že zase myslí jenom na své dobro, že se zkrátka vrátí a bude se mít tak jako předtím a že se vlastně nic nestalo. On musel v sobě překonat svou pýchu, musel uznat, že chybil, že nejednal správně. Během svého pádu a poníženosti měl poznat, že jedině v té všeobjímající lásce otcově je smysl lidského života, jen v ní je správný životní rozměr. Náš mladík se stal žebrákem. Ztratil lidskou důstojnost, postavení, ztratil vše. A tak jde. Ale pozor, on jde s velikou pokorou. Tam, kde si v té naprosté poníženosti někde na dně objevil svou schopnost odpovědět na lásku otcovu. Věděl, otec mě nevyžene, otec mě přijme. Třeba jako žebráka, jako nádeníka, ale přijme mě, protože on je můj otec. Znovu asi větička na zapamatování. On je můj otec. Proto mě přijímá. Znovu připomínám, ani slovo výtky, ale otevřená náruč. Hned rozkáže svým služebníkům, přineste nejlepší oděv, oblečte ho, dejte mu na rukou prsten a obuv na nohy. I toto má svou hlubokou symboliku. Pokud si vzpomínáte na dopis svatého otce, taky to tam letos v postě pěkně připomněl. Dejte mu na ruku prsten, znamení úmluvy. Přineste i hned nejlepší oděv, symbol nového života. Dejte mu na nohy obuv, symbol znovu nabité důstojnosti. Hodujme a buďme veselí, protože tento můj syn byl mrtev a zase žije, ztratil se a je nalezen. Mladší syn potřeboval vnitřní rozhodnutí a vrátil se a poznal, že je všechno tak, jak má být. Je to návrat k otci a poznání, že tento otec je milosrdný. V písmu svatém najdeme celou řadu dalších příkladů na téma Božího milosrdenství. Už kvůli svému milosrdenství otec posílá svého syna na tento svět a ten má za úkol nejenom dát zástupnou oběť,
ale má také zjevovat, zvěstovat Otcovu dobrotu. Připomeňme si jen dialog Pána Ježíše s ženou hříšnicí, přistiženou při hříchu. Všem zúčastněným tehdy říká, kdo z vás je bez hříchu, hoď první kamenem. A jí, jistě s určitou podmínkou, říká, jdi a už nehřeš. Otevření nového života. Ježíš na kříži, když říká zločinci, ještě dnes budeš se mnou v ráji. V té chvíli mu byly odpuštěny hříchy tomu zločinci. On to byl zločinec. Petr třikrát zapřel, i když se vychloubal, a pak stačilo trojí vyznání lásky, upřímné opravdové lásky, a Petr věděl, že mu bylo odpuštěno. Nezapomeňme taky na Zachea, do jehož domu Pán rád vstoupil. Po svém zmrtvýchvstání říká Ježíš učedníkům, přijměte Ducha Svatého, komu hříchy odpustíte, budou odpuštěny. Ježíš jí s hříšníky, farizeové se nad tím pohoršují, ale on jenom ukazuje postoj Boží. Bůh nikdy neodmítl člověka. To jenom člověk odmítl Boha a Bůh čeká, až zrevidujeme svůj život, až se odhodláme k oné změně smýšlení. Vždyť co je smyslem Kristova evangelia? V čem je obsažena radostná zvěst? První kázání Pána Ježíše je jasné. Obraťte se, čiňte pokání. A toto obrácení má být něčím radostným, protože je to návrat k Otci. Návrat k Otci, který skutečně nekonečně miluje. Setkání s otevřenou otcovskou náručí, to musela být úžasná chvíle. Možná už jste viděli ten Rembrandtův obraz Návrat ztraceného syna. Jak ten malíř tam dokázal nádherně vystihnout tu pokoru synovu, ale taky tu hluboce prožívanou radost otce, který přijímá, má tahle scéna v evangeliu úžasný náboj. Otče, zřešil jsem. Následuje obětí. Je v té scéně mnoho lásky. A když je nám stálou připomínkou, pobídkou, abychom zkrátka neváhali vracet se. Abychom neváhali střemhlav se vrhnout do té otevřené náruče Boží. Chci připomenout ještě toho služebníka. To je taky dost důležitá osobnost příběhu. Starší bratr se ptá, co se děje, on odpovídá popravdě, že se vrátil mladší syn, že otec vystrojil hostinu. A já mám z toho služebníka radost, protože zdá se mi, že v tom služebníkovi je také radost nad tím, že se raduje jeho pán, a také proto, že se vrátil ten mladší syn. Raduje se z toho, že pán má radost. Raduje se z radosti druhého. A myslím si, že tohle to bychom měli v sobě také objevovat a dávat možnost všem k návratu. Už ta zmínka tady vlastně padla, ale nezapomeňme. Každý má právo se vrátit. Navrátivší se hříšník může mít s otcem plné společenství. To je zase obraz té hostiny. Otec vystrojil hostinu, dal synovi plné společenství. Nám hříšníkům, kteří běháme po tomto světě a nacházíme se v tomto podobenství, my jsme zváni také k hostině. K hostině, kde máme plné společenství s Bohem. Je to hostina lásky, hostina Eucharistie. Tam se přece říká, vezměte a jeste, vezměte a pijte. To je mé tělo, má krev, která se vydává, která se prolévá na odpuštění hříchů. Jak krásné dovršení tohoto procesu vnitřního obrácení, kdy máme pak plné společenství s tou hostinou lásky, kterou nám pán připravil. Ještě jednu malinkatou zmínku bych rád. Někdo může namítnout, že sice všechny hříchy budou odpuštěny, ale říká se v písmu svatém, kromě hříchu proti Duchu Svatému. Hřích proti Duchu Svatému nemůže být odpuštěn. Víte, proč nemůže být odpuštěn? Protože ten hřích proti Duchu Svatému spočívá v tom, že právě někdo odmítá odpuštění. Nechce, aby mu bylo odpuštěno.
Je to samozřejmě hrozný postoj, protože Bůh dává možnost všem, všechny zve k návratu. Už tam na počátku lidských dějin je napsáno takzvané protoevangelium. Hned po hříchu Bůh hovoří tam s tím hadem a říká, protože jsi to učinil, položím nepřátelství mezi tebe a ženu, mezi tvoje potomstvo a její potomstvo. Ty se budeš snažit uštnout mu patu, ale ono ti rozdrtí hlavu. A nám je úplně jasné, o koho tady kráčí, kdo je onou ženou, jejíž potomstvo rozdrtí ďáblovi hlavu. Žena je bez pochyby předobraz Panny Marie, ženy, která uměla vždycky říkat, ať se mi stane podle tvého slova, která říká služebníkům, udělejte všechno, co vám řekne. Ta, která je bez poskvrny jakékoliv viny, kéž je naší průvodkyní na cestě smíření, na naší cestě do náručí Otcova. Máme se bavit chvilinku, moc času už mě nedávají, o svátosti smíření. Jedná se o svátost. A když se svátosti dějí, říkáme, že svátosti slavíme. Je to liturgie svátosti a každá svátost má svůj obřad, svou liturgii a nějakým způsobem se prožívá. A platí u všech svátostí, že se slaví. A platí to taky o svátosti smíření. Když jdeme ke svaté zpovědi, jak říkáme, slavíme svátost smíření. Co je tam za slavení? Ono tam nejde o hřešení. Tam už je to hřešení dávno za náma. Tady už vlastně prožíváme ten proces návratu a to je obsahem svátosti smíření. Když se v katechezích hovoří na téma, jak prožívat svátost smíření, používá se právě podobenství o milosrdném otci, tedy prostoje marnotratného syna, který než se k otci vrátil, nejprve si uvědomil svoji hříšnost, čili zpytoval svědomí, poznal a pochopil. Potom samozřejmě je také zapotřebí probudit lítost. Bez lítosti asi není odpuštění. To je tamto synovo, vstanu a půjdu k otci. Pak je samozřejmě také důležité nějaké předsevzetí, zkrátka vnitřní odhodlání, že už víckrát ne. Víte, často člověk naráží na takový názor lidí stojících mimo, kdy říkají, jo, ty katolíci, ty to mají dobrý, ty si klidně hřeší, potom se vyspovídají a pak si můžou klidně hřešit dál. Je to naprostá neznalost, protože samozřejmě tam, kde není předsevzetí, odhodlání hříchu se varovat, tak asi není ani mnoho odpuštění. Dá se to demonstrovat docela na normálním takovým zážitku ze života, kdy se vám třeba jako dětem podařilo rozbít okno a samozřejmě chtěli-li jste dosáhnout odpuštění, tak jste museli říct, maminko, ale já už to víckrát neudělám. Protože v momentě, kdybyste řekli, mámo, já rozbil okno a zítra ho rozbiju asi znova, tak samozřejmě bych se asi setkal s trošku tvrdším nástrojem na sedací části mého těla. Čili předsevzetí je vždycky nesmírně důležité. No a potom pochopitelně je důležité i to vyznání. Znovu lidé říkají, proč já bych to šel říkat tamhle do nějaké skříně nějakému farářovi, já si to přece s Pánem Bohem vyříkám sám. Ano, Bůh má tu moc odpouštět hříchy a on je také odpouští. Ale jak už jsem se zmiňoval v první části, Ježíš řekl apoštolům, přijměte Ducha Svatého, komu hříchy odpustíte, budou odpuštěny. Tedy tuto moc odpouštět hříchy svěřil Bůh církvi, společenství věřících. Víte, že v prvních dobách křesťanství bylo zvykem zpovídat se veřejně. Proč? Protože hřích není jenom moje soukromá záležitost, ale svým způsobem tím narušuji celé to společenství církve. Dá se to znovu přirovnat asi k takové situaci, jako když jste krájeli cibuli a teď místo do cibule jste zajeli pěkně do palce. Je to nepříjemná věc, ale dalo by se říct, že to je záležitost toho palce,
který je poraněn a tudíž nic se neděje. Jeden palec mít nebo nemít, nic se neděje, že? Jenom pochopitelně je tady nebezpečí, že když ten palec neošetřím, že nastane otrava krve a tím, že trpí jeden út, trpí tím celé tělo. Jestliže jeden út je nemocný, je nemocné celé tělo. A to též platí tak trochu i v tom našem lidském společenství, protože ten hřích opravdu není jenom moje záležitost, ale má také dopad, řekl bych, sociální, ten sociální rozměr. Celá církev tím nějakým způsobem trpí. A tak je právě důležité smířit se s Bohem, ale také s církví se smířit. A tak to nakonec bylo ustanoveno. A jestli pán Ježíš dodává, že také komu neodpustíte, odpuštěny nebudou, tak je docela jasné, že asi to vyznání někomu je tady zapotřebí. Důležité je třeba si říct, já vím, že to jsou věci velmi známé, ale přece jenom opakování je matka moudrosti. Je třeba si říct, že každý zpovědník je vázán naprostým zpovědním tajemstvím a víte dobře, že historie nezná případ přímého vyzrazení zpovědního tajemství. Sice se vypráví jako pro odstrašení takový hezký příběh, kdy jeden novokněz, možná tady na Svaté hoře, ale zkrátka na nějakém poutním místě, poprvé povídal a pak se v poledne sešli kněží k obědu a ten plný takového toho zážitku říká svým spolubratřím, víte teda, pánové, první penitent, co ke mně přišel, to vám byly samej těžký hříchy, to teda bylo něco. Nevyzradil žádný hřích, že? Jenom co se stalo? Za chvíli tam přišla nějaká žena, co obsluhovala, přinášela polívku a teď říká tomu mladému knězi, víte, velebný pane, já jsem byla tak strašně ráda, že jsem byla u vás jako první u svaté zpovědi. A už byl průšvih, že? Už tady byla suspenze od zpovídání, ale to se spíš jenom tak vypráví bohoslovcům, aby si uvědomili, jak závažné to je a jak opravdu se nedá říkat nic z toho, co se tam říká. Snad ještě taková zmínka, proč vlastně je to důležité. Já považuji to vyznávání za nesmírně důležité. Víte, když dnešní společnost jaksi má tendenci svátost smíření v této formě jaksi vygumovat, tak nutně musí dávat náhražku. Říká se tomu psychoanalýza. Ten člověk přijde k nějakému psychoanalytikovi a ten pátrá po jeho frustraci, po příčině jeho špatných nálad a jeho psychického stavu. No až na to přijdou, tak mu ten psychoanalytik začne říkat, no víš, ono se vlastně nic tak moc neděje, to si nesmíš tak brát, to je maličkost a zapomeň na to a tak dále. No ten pacient odchází s tím, že se možná tak nic moc zlého nestalo, že to byla možná maličkost a že si to nemá brát k srdci, ale pořád jak si to uvnitř je. Na rozdíl od psychoanalytika zpovědník ti poví, Bůh ti odpustil hříchy, jdi v pokoji. Oni ty hříchy jsou zkrátka pryč. A možná ještě pro takový pocit, který člověk někdy může mít, ano, přiznávám, jít ke svaté zpovědi není nic příjemného, ale zrovna tak není příjemné jít k zubaři a já jsem to loni v prosinci zažil a od té doby se mě dobře říká pf. Ale přesto tam člověk jde a vytrpí si to trhání zubů, protože ví, že dokud tam ten bolavý zub zkaženej bude, takže to bude strašně bolestivý. To trhání je bolestivé, ale pak nastane úleva, pak je všechno v pořádku, pak je člověk zdravý. Zrovna tak i to říkání hříchu není nic příjemného, ale je to skutečně to trhání toho nitra, dostat to špatné ven. Že by se ten zpovědník těšil na vaše hříchy v žádném případě. Oni jsou tak strašně fádní, hřích je tak něco obyčejného a blbýho, že jako žádná radost to není. Ale přece jenom vám musím říct, že každý zpovědník prožívá velikou radost. Jistě ne z těch, z toho, co slyším, ale z toho, že je tady nový postoj. Tady vlastně, když ten člověk přichází smířit se s Bohem, tak už má ten úmysl. Do té zpovědnice ho nikdo netlačí, on tam nejde násilím, on jde dobrovolně, protože se chce smířit, protože už se v něm odehrálo vlastně to vnitřní obrácení.
A tohle to je ta veliká věc a proto považuji možnost svátost smíření slavit, protože se tady prožívá veliká radost. Prožívá ji zpovědník jako prostředník, prožívá ji Bůh jako otec a prožívá ji nakonec i ten penitent, protože uslyší vždycky osvobozující rozsudek. Bůh ti odpustil hříchy, jdi v pokoji. Samozřejmě, že této svátosti je třeba se také připravit. Nejde to, že jako tak třeba běžím po příkopech a teď si odskočím k svatému kříži, že se onem vyspovídám a pak běžím dál. To vyžaduje takovéto vnitřní slavení, skutečně tu vnitřní přípravu, vnitřní usebrání. To chce opravdu takovou tu, to ticho té samoty, tak jak to prožíval marnotratný syn, když tam pásl ty vepře. Umějte si najít tu chviličku a k tomu poctivému zamyšlení, aby člověk poznal sám sebe. Víte, ten starší syn, ten si myslel, jsem dokonalý a houbelec byl dokonalý. Byl na tom daleko hůř než ten, který uznal svou vinu a uměl se vrátit. Čili příprava, jaká je příprava, podle toho také bude nakonec vypadat i prožitek té svátosti smíření. Jistě asi je dobré si udělat nějakou pravidelnost, říci, takový interval je pro mě prospěšný. Člověk má povinnost zpovídat se z těžkých hříchů. Těch v zásadě tak strašně moc neděláme. Ale přesto je dobré tu svátost smíření slavit i tehdy, když těžké hříchy nemám, když mám takové ty lehké, ty všední hříchy. Věřte, je to taková hygiena lidské duše. Do koupelny taky nejdu teprve tehdy, když mám na sobě 5-centimetrovou vrstvu bláta, ale stačí, že se zapotím a docela rád do té sprchy jdu, protože jde také skutečně o takový ten vnitřní pocit toho vědomí, ano, já jsem Božím přítelem, čili je, a i ty všední hříchy nám pochopitelně to přátelství trošku narušují, vždycky je to taková nějaká malá zeď, kterou si postavíme, čili je opravdu nesmírně prospěšné dělat si takovou tu duševní hygienu pravidelně, ať už si někdo řekne, že bude chodit ke svaté zpovědi každý měsíc nebo co dva měsíce, ale je dobré skutečně takový nějaký termín si dát a pak ho dodržovat, aby si člověk udržoval takovou jakousi stálou připravenost. Víte, tam, kde se říká, jo, někdy zajdu, tak je to vždycky nebezpečí, že to dojde tak daleko, no víte, mě to potom před těma Vánocema nějak nevyšlo, tak půjdu až k Velikonocům a potom o Velikonocích padal sníh a byla moc velká zima, tak to zase nevyšlo a už je to potom takové, že ta chudinka dušička už jaksi ani přes to okýnko nevidí a je na nejlepší cestě úplně ztratit jakýkoliv kontakt s odpouštějícím Bohem a to by byla asi velikánská škoda. Nezapomeňme, že i tady, při svátosti smíření, potkávám Otce, který má otevřenou náruč a chce mě znovu povědět, jak nesmírně mě má rád.